Ahojky, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u velikonočního speciálu. A dneska se podíváme na záhadné zmizení dětí v Austrálii. Budou to teda případy dva, nebudou to pouze Beaumontovy děti, ale podíváme se zároveň ještě i právě na jeden případ, který je s tímto případem dáván dost často do souvislosti. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. 9letá Jane, 7letá Arna a 4letý Grant žili se svými rodiči Grantem Jimem Beaumontem, bývalým opravářem a řidičem Suburban Taxi a Nancy Beaumontovou, kterou si Jim vzal v prosinci 1955. Bydleli na 109 Herding Street, Somerton Park, předměstí, což bylo předměstí Adelaide v jižní Austrálii, a jejich bydliště se nacházelo poblíž Glenelg Beach, což bylo takové oblíbené místo, které často navštěvovali. 25. ledna uprostřed vlny letních veder Jim vysadil děti na pláži Glenelg, než se vydal na třídenní pracovní cestu do Snowtownu. Ráno 26. ledna 1966 děti požádali svou matku, aby mohli znovu navštívit pláž. Vzhledem k tomu, že bylo příliš horko na to, aby šli pěšky, vydali se z domova na pláž autobusem a vydali se tam ty děti sami. Autobus jel v 8.45 a matka očekávala, že se domů vrátí děti autobusem ve 12 na oběd. Jenže děti se ve 12 autobusem nevrátili a nevrátili se ani dalším autobusem, který přijel ve 14 hodin. A když se Jim kolem 15 hodin vrátil z cesty domů, okamžitě jel tady na tu pláž, která byla teda prakticky přeplněná, ty děti hledat. Protože se mu ale děti nepodařilo najít, vrátil se a společně s manželkou prohledávali ulice a navštěvovali domy přátel, jestli děti prostě někde u někoho nejsou. Kolem 17.30 šli na policejní stanici Glenelg, aby zmizení nahlásili. Policie poměrně rychle zorganizovala prohlídku pláže a přilehlých oblastí na základě předpokladu, že děti budou někde poblíž a je možné, že ztratili pojem o čase a někde si hrají v okolí. Pátrání se poté rozšířilo i na písečné duny, oceán a blízké budovy, přičemž letiště z železniční tratě a mezinárodní silnice byly také monitorovány na základě strachu z nehody nebo únosu. Během 24 hodin se o případu dozvěděl celý národ. Adelaide Sunday Mail uvedl článek, zdůrazňující rychle se vyvíjející strach, že byly děti unesený nějakým násilníkem. Navzdory tomu ale byla počáteční oficiální odměna poměrně nízká. Přístav Petawelonga byl vypuštěn 29. ledna poté, co jedna žena policii řekla, že 26. ledna v 19 hodin mluvila se třemi dětmi, které byly svým popisem podobné dětem Beaumontovým, takže na tento popud 40 policejních kadetů a členů pohotovostní operační skupiny prohledalo oblast, ale nic nenašlo. Policie, která případ vyšetřovala, našla několik svědků, kteří viděli děti v Collie Reserve poblíž Glenelg Beach ve společnosti vysokého muže se světlými až světle hnědými vlasy, hubenou tváří a kolem třicítky. Měl mít opálenou pleť a hubenou až atletickou postavu. Na sobě měl plavky. Děti si s ním hrály a vypadali spokojeně a bavili se. Muž se však potom taky obrátil na jednoho ze svědků s dotazem, zda se někdo nepotloukal v blízkosti věcí dětí, protože jejich peníze měly chybět. Muž se poté šel převléknout, zatímco na něj děti čekali a skupina byla spatřena, jak spolu kráčí pryč z pláže o něco později, což policie odhadla přibližně na 12-15 hodin. Beaumontovi popsali své děti, zejména Jane, jako spíš plaché. Hrát si tak sebevědomě s nějakým cizincem se jim zdálo méně pravděpodobné. Vyšetřovatelé se domnívali, že děti se s mužem možná setkali při předchozí návštěvě nebo návštěvách a začali mu důvěřovat. Náhodná poznámka doma, která se v té době zdála být bezvýznamná, tuto teorii podpořila. Anna řekla své matce, že Jane měla dole na pláži kamaráda. Jenže Nancy si samozřejmě myslela, že se tím myslí kamaráda jako nějaké další dítě nebo kamarádku. A nějak to neřešila, dokud tedy nedošlo ke zmizení dětí.
Obchodník v nedaleké Wenzel's Bakery také oznámil, že Jane koupila paštiky a masový koláč a zaplatila bankovkou v hodnotě 1 libra. Policie to považovala za další důkaz, že děti byly s jinou osobou, a to ze 2 důvodů. Prodavač děti dobře znal z předchozích návštěv a uvedl, že si nikdy předtím nekoupili masový koláč. A matka dětí zase potvrdila, že jim dala pouze 6 šilinků a 6 pencí, což jim stačí na autobusové jízdy a oběd, ale ne 1 celou libru. Policie se domnívala, že peníze jim tedy dal někdo jiný. Podle původního prohlášení byly Beaumontovi děti viděny, jak jdou sami kolem 15 hodin pryč od pláže podél Jetty Road a míří ke svému domu. Svědek, což byl pošťák, děti dobře znal a jeho výpověď byla považována za spolehlivou. Řekl, že se děti držely za ruce a smály se a šli po hlavní ulici. Policie nedokázala zjistit, proč se děti již s hodinovým zpožděním procházely sami a ještě takhle bezstarostně. Toto bylo poslední potvrzené pozorování dětí. Pošťák 2 dny po své první výpovědi kontaktoval policii a řekl, že si ale myslí, že je viděl ráno nikoli odpoledne, jak řekl předtím. Místní obyvatelka, slečna Daphne Gregoriová, údajně spatřila děti v 15 hodin s mužem, který nesl tašku letecké společnosti podobnou té, kterou vlastní Jane Beaumont. O několik měsíců později žena oznámila, že v noci zmizení vstoupil muž v doprovodu 2 dívek a 1 chlapce do sousedního domu, o kterém věřila, jako o tom domu, že je prázdný. Později viděla chlapce, jak šel sám podél silnice, kde ho muž dostihl a hrubě chytil. Druhý den ráno se dům zdál být opět opuštěný a ona už neviděla ani muže, ani děti. Policie nedokázala zjistit, proč tyto informace neposkytla dřív. Další hlášená pozorování dětí pokračovala asi rok po jejich zmizení. Tento případ vzbudil samozřejmě i mezinárodní pozornost. 8. listopadu 1966 byl Gerard Kroist, holandský jasnovidec, přivezen do Austrálie, aby pomohl při pátrání, což způsobilo absolutní mediální šílenství. Jeho úsilí se ukázalo jako neúspěšné, jeho příběh se ze dne na den měnil a nenabízel žádné odpovědi. Identifikoval místo ve skladišti poblíž domova dětí, o kterém se domníval, že by tam těla dětí mohla být pohřbena, a to konkrétně uvnitř zbytků staré cihlové pece. Majitelé nemovitosti, kteří se zdráhali tam něco kopat jen na základě tvrzení nějakého jasnovidce, se ale brzy podvolili tlaku veřejnosti, poté co bylo vybráno $40,000 na demolici budovy. Žádné ostatky ani žádné důkazy tam ale nebyly nalezeny. V roce 1996 budova, která byla identifikovaná tímto jasnovidcem, procházela částečnou demolicí a majitelé tehdy umožnili úplné prohledání místa. Opět se po dětech nenašla vůbec žádná stopa. Asi 2 roky po zmizení dostali rodiče 2 dopisy. Jeden údajně napsala Jane a druhý muž, který řekl, že si děti nechá. Na obálkách bylo razítko Dandenongu ve Victorii. Krátké poznámky popisovaly relativně příjemnou existenci a odkazovaly na muže, který je držel. Policie v té době věřila, že dopisy mohly být i autentické, když je porovnala s jinými, které Jane napsala. V dopise od toho muže stálo, že se sám jmenoval opatrovníkem dětí, ale je ochoten předat je zpět jejich rodičům. V dopise bylo navrženo místo setkání. Rodiče i s detektivem, on teda jel nějak za nimi, takže to bylo takový jako nenápadný, jeli na určené místo, ale nikdo se tam neobjevil. O nějakou dobu později přišel 3. dopis, také údajně od Jane. V něm stálo, že si muž uvědomil, že je tam přítomen detektiv a že se rozhodl nechat si děti, protože Beaumontovi zradili jeho důvěru. V roce 1992 nové forenzní zkoumání dopisů ukázalo, že jde o podvod. Technologie otisků prstů se zlepšila a autor byl identifikován jako 41-letý muž, který byl v té době, kdy ty dopisy rodině přišly, 14-letý puberťák. A dopisy napsal jako vtip. Hodně blbý vtip. Vzhledem k uplynulé době a
A asi i k tomu, že mu bylo tehdy 14 a nešlo vyloženě třeba o nějaké vydírání a tak podobně, prostě 14-letý tele si myslelo, že je to asi vtipný, tak nebyl obviněn z žádného trestného činu. Hodně později, v listopadu 2013, byly ještě zahájeny výkopové práce v zadní části továrny North Plimpton, která dříve patřila jednomu možnému podezřelému v případu Harrymu Phippsovi. Další pátrání byla provedena v únoru 2018. Nebylo zjištěno nic relevantního. Vykopávky byly založeny na výpovědi dvou mužů, kteří hlásili, že jako chlapci byli placeni za vykopání díry v této oblasti v té době, a taky na geofyzikálním testování, které ukázalo nějakou anomálii v té půdě. Byly tam nalezeny zvířecí kosti, ale nic, co by se týkalo případů Beaumontových dětí. Tady v tomto případu nebyla nouze ani o možné podezřelé. Bylo jich celkem dost a my se na ně tedy podíváme taky. Bevan Spencer von Einem byl v roce 1984 odsouzen k doživotnímu vězení za to, že připravil o život 15-letého Richarda Kelvina, syna hlasatele Roba Kelvina z Adelaide. Policie a žalobci veřejně prohlásili, že věřili, že von Einem měl komplice a byl možná zapojen do dalších případů. Přibližně ve stejnou dobu začala policie podezřívat Einema i z možného zapojení do případu zmizení dětí Beaumontových. Nikdy nebyli obviněni žádní spolupachatelé. Einem odmítl spolupracovat s vyšetřovateli ohledně jeho možného spojení s dalšími případy. Během vyšetřování Einema policie vyslechla informátora identifikovaného pouze jako pan B. Ten vyprávěl údajný rozhovor, ve kterém se Einem chlubil tím, že před několika lety odvezl z pláže 3 děti a řekl, že je vzal domů, aby na nich prováděl experimenty. Einem řekl, že na každém z nich provedl skvělou operaci a spojil je. Jedno z dětí procedura údajně stála život a on se nakonec prý zbavil i dvou zbývajících dětí a těla pohodil v buši jižně od Adelaide. Policie předtím Einema v souvislosti s Beaumontovými dětmi nezvažovala, ale trochu se podobal popisům z roku 1966. Podle policejního detektiva z Adelaide Boba O'Briena poskytl pan B. důležité informace během vyšetřování případu Kelvina a byl považován za obecně spolehlivý zdroj. Policejní přijetí údajného přiznání však bylo smíšené. Bylo dost věrohodných podrobností, které by zaručovaly další výzkum, ale další podrobnosti poskytnuté panem B. neodpovídaly známým faktům a policie byla skeptická. Od roku 2014 nebyl Einem vyloučen jako podezřelý. I když bylo známo, že Einem často navštěvoval pláž Glen Elg a byl popisován jako zaujatý dětmi, proti jeho účasti v tomto případu hovoří to, že byl mladší než podezřelý, který byl viděn s dětmi v roce 1966. Protože, jak už jsem říkala, podezřelému bylo údajně něco mezi 30 a 35 lety. Einemovi v té době bylo asi 20 nebo 21 let. Dalším důležitým rozdílem je, že byl usvědčen z případu, kdy napadal kluky ve věku 15 až 20 let. Zas až takové rozdíly mezi oběťmi sériového násilníka nejsou sice úplně jako neslýchané, ale zase jsou poměrně neobvyklé, takže jako teoreticky se to v několika případech stát může, že si vybere jinou oběť, než jakou si vybral doposud, ale většinou se to prostě nestává. Odkaz na chirurgické experimenty, které Einem údajně učinil, také odpovídaly zprávám koronera o několika případech s mladíky. Einem také řekl svědkovi, že vzal dvě dívky z Adelaide Oval během fotbalového zápasu a řekl, že i je připravil o život a neupřesnil to. Případy dětí Beaumontových a únosů z Adelaide Oválu zůstávají oficiálně otevřené. Einem se však shodoval s policejními nákresy podezřelého v případech Beaumontových i Oválu a v roce 1989 byl v tajné policejní zprávě identifikován jako podezřelý. V srpnu 2007 bylo oznámeno, že policie prověřuje archivní záběry z původního pátrání po dětech Beaumontových, které byly natočeny kanálem Channel 7, který ukazuje mladého muže, připomínajícího Einema, mezi diváky.
Ve zprávě se uvádí, že policie žádala o informace ke zjištění totožnosti muže. Jinak, co se týká toho případu na tom oválu v Adelaide, jde o zmizení dvou holčiček a i na tento případ se v tomto videu ještě podíváme, protože on s tím může souviset nebo taky třeba nemusí, ale nabízí se to, je to zajímavé. Mezi lety 1979 a 1983 bylo v Adelaide nalezeno 5 těl mladých kluků, dá se říct, protože nejmladšímu bylo 14 a nejstaršímu bylo 25. Ta těla byla různými způsoby zohavená. Některým chyběly třeba nějaké vnitřní orgány a tak podobně. A ze dvou těchto případů byl právě obviněn i ten Einem. V roce 1989 obžaloba však v jednu chvíli vlastně byla neochotná pokračovat, když byly zásadní důkazy považovány za nepřípustné. Policie se potom domnívala, že tady do tohoto případu mohlo být zapojeno asi víc lidí, jakože nějaká větší skupina, a svědectví poskytnuté během Einemova soudu tvrdilo spíš to, že mohly být zapojen právě do únosu dětí Beaumontových a dívek z oválu. Dalším podezřelým je Arthur Stanley Brown. Ten byl v roce 1998 obviněn z případu sester Judith a Susan McKayových v Townsville v Queenslandu. Dívky zmizely na cestě do školy 26. srpna 1970 a jejich těla byla nalezena o několik dní později v suchém korytě potoka. Brownův proces z července 2000 byl odložen poté, co jeho právník požádal porotu o verdikt podle oddílu 613, což by mělo být jako, že je nespůsobilý k soudu. Tento muž nikdy nebyl souzen, protože se zjistilo, že má demenci a Alzheimerovu chorobu. Brown zemřel v roce 2002. Brown je spolu s Einemem považován za nejpravděpodobnějšího podezřelého z únosu Beaumontových dětí. A to hlavně proto, že se taky nápadně podobá popisu podezřelého. Akorát teda hledání spojení s tímto případem bylo neúspěšné, protože neexistovaly žádné záznamy, které by mohly vrhnout světlo na Brownův pohyb v té době. Je také možné, že Brown, který měl neomezený přístup do vládních budov, mohl zničit i své vlastní složky. I když to už je taková teorie jako trošku odvážnější. Ačkoliv neexistuje žádný důkaz, že někdy Adelaide navštívil, jeden svědek si vzpomněl na rozhovor s Brownem, ve kterém se zmínil o tom, že viděl blížící se dokončení Adelaide Festival Center, což ho umístilo do města, krátce před únosem na oválu dne 25. srpna 1973. Nikdy se však nenašel žádný důkaz, který by Browna spojoval s těmito případy zmizení dětí. Brownovi bylo v době zmizení dětí 53 let, což neodpovídá popisu podezřelého viděného s dětmi, o kterém bylo hlášeno, že mu bylo kolem 30. Takže sice mu podobný byl, ale zase je moc starý. Dalším podezřelým je James Ryan O'Neill. Ten byl v roce 1975 odsouzen k doživotnímu vězení za napadení 9letého chlapce v Tasmánii. Údajně dříve řekl majiteli stanice v Kimberley a několika dalším známým, že je zodpovědný za zmizení dětí. V roce 2006 O'Neill prohrál soud o soudní příkaz u nejvyššího soudu Austrálie, aby bylo zastaveno vysílání dokumentu stanice ABC The Fisherman, který se ho pokoušel spojit s případem Beaumontových dětí. Bývalý detektiv z Victorie, Gordon Davey, strávil 3 roky mluvením s O'Neillem. A to, aby si získal jeho důvěru, než ho natočí pro dokument. Davey řekl, že ačkoliv neexistují žádné důkazy, které by tohoto muže spojovaly s případem dětí Beaumontových, on sám je přesvědčen, že s tím něco společného mít může. Ptal jsem se ho na Beaumontovy děti a on řekl: nemohl jsem to udělat, byl jsem v té době v Melbourne. A to jako není popření. Později se znovu zeptal, zda má něco společného s případem, a O'Neill odpověděl: podívejte na radu svého právníka, nebudu říkat, kde jsem byl, nebo kdy jsem tam byl. Ačkoliv O'Neill tvrdí, že Adelaide nikdy nenavštívil,
Jeho práce v opálovém průmyslu v té době vyžadovala, aby často navštěvoval Cooper Perry. A když už tam jezdil, tak musel jezdit přes Adelaide. Davy měl také podezření, že O'Neill byl zapojen do únosu na Adelaide Oval. Jeho australská policie vyslechla O'Neilla a označila ho za podezřelého i v případu Belmontových dětí. Dalším podezřelým je Derek Ernest Percy. Tento muž, usvědčený násilník a v té době nejdéle uvězněný vězeň Victorie, byl v roce 2007 navržen v článku v Melbourne's The Age jako podezřelý v případu zmizení Belmontových dětí. Článek tvrdil, že důkazy zhromážděné vyšetřovateli případu ukázaly, že Percy byl pravděpodobně podezřelý z řady nevyřešených případů, které se týkaly dětí, včetně právě tohoto našeho případu. Jeho prosba o uznání nepříčetnosti při napadení Yvonne Tuohyové v roce 1969 byla alespoň částečně založena na tom, že trpěl psychickým stavem, který mu mohl zabránit vzpomenout si na detaily svých činů. Jednou měl dát i najevo to, že se domníval, že mohl mít něco společného se zmizením Belmontových dětí. Protože se v té době nacházel v té oblasti, ale nevzpomínal si, že by to skutečně udělal. Dne 30. srpna 2007 policie státu Victoria úspěšně požádala o povolení vyslechnout Percyho v souvislosti s případem Belmontových dětí. V roce 1966, takže v roce, kdy se to stalo, tak bylo Percymu 17 let. A proto se zase zdá pro změnu příliš mladý na to, aby to byl ten muž, kterého s dětmi vidělo několik svědků. Není také známo, zda by měl Percy v té době auto, zatímco o podezřelém se policisté domnívají, že k autu přístup měl pro usnadnění rychlého útěku a také pro pozdější likvidaci těl dětí. Percy byl ve vězení od roku 1969 až do své smrti v roce 2013, což znamená, že nemohl být podezřelým z únosu na Adelaide Oval. A tam je zase problém v tom, že spousta vyšetřovatelů se právě domnívá, že tyto dva případy spolu mají cosi společného. Pak je tu Ellen Anthony Munro. Ellen Maxwell McIntyre, který byl vyšetřován policií a zbaven účasti v případu Belmontových, poskytl z druhé ruky svědectví inzerentovi Adelaide Advertiser, že muž, kterého znal v roce 1966 a který byl do roku 2015 hledán v jihovýchodní Asii v souvislosti s tamními případy napadení dětí, přijel do jeho domu s těly dětí v kufru svého auta. McIntyrovi děti řekli, že si i s otcem zpočátku spletli tělo Arnie s tělem chlapce kvůli tomu, že měla krátké vlasy. Dotyčný muž byl později identifikován jako obchodník Alan Anthony Munro. Bývalý skautský velitel, který se přiznal k 10 trestným činům souvisejícím se zneužívání dětí z roku 1962. Jako ideální skautský vedoucí, no. Za tyto zločiny byl odsouzen k 10 letům odnětí svobody s nepodmíněným obdobím 5 let a 5 měsíců, díky čemuž má nárok na propuštění v roce 2022. Což já se teda obávám, že mu asi nebude moc k ničemu, protože pokud jsem to správně pochopila, tak v roce 2017 ve věku 75 let zemřel. V červnu 2017 dostali detektivové z Adelaide kopii dětského deníku, napsaného v roce 1966, který údajně umístil Munra do blízkosti pláže Glen Elk v době zmizení Belmontových dětí. Munro byl odsouzen za zneužívání několika dětí, včetně jednoho z McIntyrových synů, který právě do deníku psal. Munro byl již dříve vyšetřován policií, ale nebyly nalezeny žádné důkazy, že by byl zapojen do případu Belmontových dětí. A pak je tu ještě jeden podezřelý, kterýho já jsem už tak trošičku zmínila, a ten se jmenuje Harry Phipps. Po vydání knihy The Satin Man Uncovering the Mystery of the Missing Belmont Children v roce 2013 se do pozornosti jako možný podezřelý dostal Harry Phipps. Ten teda taky už zemřel v roce 2004. Byl to místní továrník a tehdejší člen společenské elity Adelaide. V
Phipps byl výrazně podobný popisu muže, viděného mluvit s dětmi Beaumontovými na pláži Glen Elk. Byl bohatý a vědělo se, že má ve zvyku rozdávat bankovky v hodnotě 1 libry. Později měl údajně sklony mít něco s dětmi a bydlel jen 300 metrů od pláže na rohu Augusta Street a Sussex Street. Hayden, kterému v době zmizení dětí bylo 15 let, přišel v roce 2007 za vyšetřovateli s tvrzením, že ten den viděl děti na dvoře svého otce. Dva další lidé, v té době hodně mladí, řekli, že jim Phipps zaplatil o víkendu právě to vykopání jámy o rozměrech, tam to bylo nějak 2x2 metry nebo tak nějak, na dvoře jeho továrny a neřekl jim v podstatě, na co ta jáma je. V listopadu 2013 byla tedy vykopána část u továrny v North Plimptonu o ploše 1 metru, kterou vlastnila společnost Phipps. A to už jsme trochu nakousli, že vlastně oni použili radar, který našel tam nějakou tu anomálii, která právě mohla naznačovat pohyb nebo předměty v půdě, ale nakonec nebyly nalezeny žádné důkazy a vyšetřování místa bylo uzavřeno. No a ten druhý výkop, to už jsem taky vlastně říkala, tak ten proběhl 2. února 2018, trval 9 hodin a byly nalezeny pouze zvířecí kosti a nějaký odpadky nebo co, ale zase opět vůbec nic, co by mohlo souviset s případem zmizení dětí. A jak jsem vám slíbila, tak se podíváme ještě na ten druhý případ. A ten druhý případ se tedy odehrál 25. srpna 1973. A týká se zmizení dvou dívek. 11-leté Jeanne Radcliffe a 4-leté Kirst Gordon. Jeanne Radcliffe šla na fotbalový zápas mezi Norwood a North Adelaide se svými rodiči Les a Kathleen Radcliffeovými. A taky ještě jejím starším bratrem a potom taky ještě dalším rodinným přítelem jménem Frank. Kirst Gordon byla na zápasu taky a tu tam hlídala její babička z matčiny strany, zatímco její rodiče Greg a Christine Gordonovi byli na návštěvě u přátel v Renmarku. Obě tyto rodiny seděly vedle sebe na tribuně Sira Edwina Smise. Rodiče Jean a babička Kirst se tak nějak zkamarádili a dívkám dovolili, aby spolu šli na záchod, a to dvakrát během utkání. Pravidlo rodiny Radcliffeových bylo, že děti nesměly chodit na záchod během přestávek ve hře nebo během poslední čtvrtiny, poté co dívky kolem 15.45 odešly. Radcliffeovi je následně začali hledat kolem 16 hodin. Po neúspěšném prvním pokusu se Kathleen Radcliffe konečně podařilo získat oznámení na informačním systému oválu krátce po skončení hry kolem 17 hodin. Dívky byly na policii nahlášeny jako pohřešované asi v 17.12. Ukázalo se, že dívky byly několikrát spatřeny během 90 minut od toho, co opustili tribunu. Jednou, když se snažili přilákat toulavou kočku, potom s jinými dětmi a později zjevně zoufalé a s neznámým mužem, který malou Kirst nesl v náručí. Svědci, kteří tehdy nevěděli, že tedy tyto dívky hledají jejich rodiče, protože se za nimi nevrátili na tribunu, samozřejmě předpokládali, že muž je otcem těch dívek. Holčičky zmizely po posledním hlášeném pozorování na mostě poblíž Adelaidské zoo. Další svědek však později uvedl, že je viděl mezi železniční stanicí North Adelaide a Port Road v Tebartnu. Navzdory pátrání, odměně $5,000 a široké pozornosti médií případ rychle vychladl. V roce 1979 Žánin otec řekl Coroner's Court of Queensland, že jeho dcera byla na oválu hodněkrát a že by neodešla dobrovolně a že ví, jak používat telefon k volání na tísňovou linku. Řekl, že Kirst před tím dnem nikdy nepotkala a on ani neznal její rodiče, protože ta Kirst tam byla vlastně s tou babičkou. V roce 2014 byla vládou Jižní Austrálie vypsána odměna $1 milion za poskytnutí informací. Co se týká podezřelých, tak mnoho podezřelých ze zmizení Beaumontových dětí je právě také podezřelých v tomto případě, včetně Ainema, Percyho a tak dále. Zprávy svědků vedly policii k domněnce, že je unesl muž středního věku. Dále policejní nákres muže, který byl naposledy viděn se dvěma dívkami, se podobá k tomu, který byl naposledy viděn s dětmi Beaumontovými. Ale dalším možným podezřelým je Stanley Arthur Hart.
Nemovitosti, které Hart dříve vlastnil, jedna byla v Prospektu, jedna v Jatýně na středním severu, byly vyšetřovány v roce 2009 a znovu potom v roce 2015. Tento muž údajně jen zřídka vynechal zápas v North Adelaide a pravděpodobně tam byl i ten den, kdy dívky zmizely a 10 let tady po tomto případě se ukázalo, že jaksi i on má takový nějaký intimní zájem o děti. V článku z roku 2013 v The Advertise podrobně Joannina sestra Susie apeluje na úřady, aby prozkoumali roli, kterou mohl hrát Frank při zmizení dívek. Frank to byl ten muž, který doprovázel rodinu na ovál v den zmizení dívek, ale zřejmě nebyl ani nějak formálně vyslýchán policií. Frank měl údajně důvěrné znalosti o rutinním chování dívek během fotbalových zápasů. Kathleen Radcliffe řekla, že Frank opustil své místo přibližně 30 minut před zmizením holek. Ale později, když se vrátil a dívky zmizely, tak zůstal sedět a nezúčastnil se, když ostatní vytvořili pátrací skupiny, aby dívky hledali. Kirstenina babička si také všimla Frankova chování během pátrání po dívkách a řekla: ten muž zůstal na svém místě. Případ nebyl nikdy oficiálně uzavřen, ale chtěla bych ho další vyšetřování, uvedla Susie, která se narodila 14 měsíců poté, co její sestra zmizela. Chci vyšetřování novějšího vývoje. Určitě chci trochu více logiky, proč policie zamítla důkazy, které jí byly předloženy a proč se některé věci nesledovaly vůbec. Zdá se, že jsme zůstali ve tmě. Pro ně to může být 40 let a jen další případ, ale pro nás je to 40 let, kdy se nedíváme, jak Joe vyrůstá. To je 40 let, kdy nemáme dceru, sestru, tetu. Ty případy, hlavně teda i ten případ Beaumontových dětí, vyústil v jedno z největších policejních vyšetřování v australské kriminální historii a tyto případy vlastně oba zůstávají jedními z nejslavnějších případů v Austrálii a to v podstatě do dneška, i když už je to tady několik desetiletí. V lednu 2018 premiér Jižní Austrálie Jay Vedderill řekl, že jihoaustrálská policie nikdy případ nevzdala a že mají zásadu, že žádné vyšetřování podobné případu neskončí v uzavřeném spisu. Státní vláda také nadále udržuje odměnu 1 milion dolarů, to víme, za informace týkající se zmizení dětí Beaumontových. Únos je také vnímán mnoha společenskými komentátory jako takovou významnou událostí ve vývoji australské společnosti, kdy poměrně velké množství lidí změnilo způsob, jakým dohlíželi na svoje děti. V té době totiž nebylo nikdy nějak veřejně naznačeno, že by dětem nemělo být dovoleno jet někam nebo jít někam bez dozoru rodičů nebo dospělých osob, nebo že jejich rodiče by byli jakkoliv nedbalí, pokud by něco takového dětem dovolili, protože tehdejší australská společnost to považovala za samozřejmé a bezpečné a přijatelné. Nicméně tento případ spolu s podobnými zločiny souvisejícími s dětmi znamenal konec jakési nevinnosti v poválečném australském životě. Pravidelná a rozšířená pozornost věnovaná tomuto případu, jeho význam v australské kriminální historii a skutečnost, že záhada jejich zmizení nebyla nikdy vysvětlena, vedly k tomu, že se k příběhu neustále vracejí média. Média pravidelně informují o nových stopách, a také se případ pravidelně objevuje v tištěných a rozhlasových médiích. Existují spousty dokumentů, spousty možná nějakých dílčích cyklů dokumentů, TV show a tak dále, ve kterých tedy tento případ byl nějakým způsobem rozebrán. Co se týká rodičů, tak v době vyšetřování se Beaumontovým dostalo široké sympatie od australské veřejnosti. Oni zůstali ve svém domě v Somerton Parku, a zejména Nancy chovala naději, že se děti vrátí a v rozhovorech uvedla, že by bylo strašné, kdyby se děti vrátili domů a nenašli by rodiče, kteří tam na ně čekají. Během let, jak se objevovaly nová vodítka a nové teorie, Beaumontovi plně spolupracovali při prozkoumávání všech možností, ať už šlo o tvrzení, že děti byly uneseny náboženským kultem a žili různě na Novém Zélandu, v Melbourne nebo Tasmánii,
nebo nějaké vodítko, které naznačovalo možné místo uložení jejich ostatků. Byli totálně zničeni z toho, když v roce 1990 noviny zveřejnili počítačem generované fotografie, jak by děti vypadaly jako dospělí. Snímky zveřejněné proti jejich vůli vyvolaly obrovskou vlnu sympatií veřejnosti ze strany komunity, která je stále citlivá na jejich bolest. Pár se později rozvedl a žil odděleně. Později se začaly stranit pozornosti veřejnosti, která je provázela v podstatě celá desetiletí. Prodali svůj dům a zatímco případ zůstává otevřený, jeho australská policie zůstala informována o nových adresách páru. Beaumontovi údajně připustili, že pravda o zmizení jejich dětí nejspíš nebude nikdy odhalena. Nancy zemřela v Adelaide dne 16. září 2019 v pečovatelském domě ve věku 92 let. Zatímco Jean, kterému by už také mělo být 90 nebo přes 90, tak by měl být tedy stále naživu a měl by žít v Adelaide. No, já to asi nebudu nějak strašně moc okecávat, ale já nevím, mě tak nějak, jako samozřejmě trošku intuitivně, protože neviděla jsem žádný důkazy a policejní složky a tady tyto věci, ale trošičku mě přijde nejvíc podezřelý ten Harry Phipps. To je ten, jak nosil ty jednolibrový bankovky a byl to vlastně ten továrník. Tak ten mi přijde takový jako hodně podezřelý v tom případě zmizení těch Beaumontových dětí. Ale jako možností je tady víc a mohlo to být v podstatě jakkoliv a je to strašně těžko říct. Je i strašně těžko říct, jestli tyto případy spolu souvisejí, ale je pravda, že jsou si poměrně dost podobné. I ty děti byly v podobném věku a stalo se to ve stejné oblasti a dělí to tady nějakých pár let, takže je možný, že spolu ty případy souvisí, ale je klidně možný, že to opravdu mohl spáchat třeba někdo, kdo v rámci Austrálie cestoval třeba pracovně a čas od času tedy udělal něco takového, takže je možný, že existují třeba další případy, které policie tady s těmito ani nespojuje, protože se staly někde na druhém konci Austrálie. Ale zároveň by s tím třeba takhle souviset mohli, ale jako bohužel je to těžko říct a obávám se, že tady v tomto případě se tu pravdu už nedozvíme a těch podezřelých je strašně moc. V podstatě se dá říct, že to mohl být každý z těch podezřelých. Takže z mojí strany by to už bylo asi tady úplně všechno pro toto video. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě mi dejte like. Pokud k tomu máte co dodat, nebo mi jenom chcete něco napsat, tak samozřejmě můžete komentovat. A pokud mě ještě neodebíráte, ale moje tvorba se vám líbí, tak si určitě dejte odběr. Kromě YouTube mě najdete i na Instagramu, kde jsem jako fialová kytka s podtržítkem uprostřed, takže pokud máte Instagram, určitě se tam stavte, hoďte mi follow. Já tam dávám většinou info ohledně vycházení videí a tak dále. No a to už by bylo asi opravdu úplně všechno, takže si užijte Velikonoce a já se budu těšit zase příště u dalšího videa.